Zdravím, dnes se podíváme na to, jak byste měli investovat jako dvacátníci a čeho se vyvarovat v tomto věku. První a nejdůležitější věc je mít povědomí o investicích a složeném úročení. Pokud tomu nerozumíte, nikdy nedosáhnete bohatství, případně finanční nezávislosti. Vždy budete odkázáni na mzdu a poté důchod. To musíte změnit. Veškeré potřebné základní informace naleznete zde na mém kanále. Dejte proto like, a také odběr. Jakmile vše toto chápete, tak víte, že nejdůležitější je čas. A jako dvacátníci máte před sebou stále mnoho let. Výborně. Složený úrok tedy může pracovat. Čím déle, tím vyšší vaše výnosy budou v budoucnu. Na nic nečekejte a začněte. Výnosy nevybírajte, ale reinvestujte. Pojďme se podívat, co se stane s každým dalším rokem, kdy neinvestujete a o kolik peněz přicházíte. Zde jsem si otevřel kalkulačku na výpočet složeného úročení z investic a pro příklad si tady uvedeme třeba částku měsíčně 1000 korun, že si dáváte do investic, což dělá za rok 12 tisíc a řekněme, že doba investic bude 40 let. Teďka se podíváme, co se stane, když bychom každým dalším rokem váhali s investicemi a neinvestovali. V té tabulce pod tím mi to ukázalo výpočet, že při 3% zhodnocení ročně a tisíci koruně investované každý měsíc, by jsme na konci po 40 letech měli tuto částku, tedy 1 779 000 korun. Ty dolary tam neřešte, je to jenom pouze pro výpočet, počítáme to v českých korunách. Nyní se pojďme podívat, o kolik bychom přišli, pokud bychom začali investovat o rok déle. Tím pádem by nám zmizel tento řádek, a končili bychom na této částce. Tady vidíte, že ten meziroční rozdíl je 100 000 korun. Tady taky, tady taky. Takže každý další rok prodlení s investicemi by nás stál 100 000 korun v budoucnu, což je opravdu velká částka a myslím si, že je škoda o ní přijít. Jako dvacátníci velmi pravděpodobně nastupujete do zaměstnání nebo podnikáte, nebo také doděláváte školu a hlavně začínáte vydělávat peníze. A to je dobře. Nyní můžete sami investovat. Pokud vám něco zůstalo od rodičů, jako je spoření nebo něco takového, doporučuji tento kapitál dále zhodnocovat a rozhodně neutrácet. Je jasné, že z prvních výplat si budete chtít koupit věci, které jste vždy chtěli. Což je v pořádku, kupte si je, užijte si je, ale nepřehánějte to, včas zabrzděte a hlídejte si finance zaměstnání se určitě setkáte s možností doplňkového penzijního spoření. Já osobně bych ho doporučil jen v případě, že vám na něj zaměstnavatel přispívá formou benefitu a je dostatečně velký. Pokud jde o nějakou pětistovku, tak tu si může strčit za klovouk. To nemá smysl. Raději investujte sami, tak máte peníze pod kontrolou jen a pouze vy. Nevíte, zda nějaký socialista v parlamentu vám bude hrabat svou špinavou rukou na vaše penzíko. Zeptejte se třeba Orbána. Dále radím nezadlužovat se. My v Evropě máme vysoké školy zadarmo, na rozdíl od USA, takže dluhy ze studia nejsou. To je dobře. Vyhněte se také spotřebitelským úvěrům a půjčkám na auto. Jediná smysluplná půjčka je hypotéka. Pokud už dluhy máte, co nejrychleji se jich zbavte a splaťte je. Po dvacátnicích nikdo zatím moc nečeká a není tedy důvod se hrnout do vlastního bydlení. Pokračujte v nízkonákladovém bydlení doma nebo formou spolubydlení. Je třeba našetřit co nejvíce hotovosti, abyste se mohli později odstěhovat nebo vůbec dosáhnout na hypotéku. Důležité je u vašeho příjmu umět si vytvořit rozpočet tak, aby vám vždy něco zbylo. Jakmile dostanete výplatu, je nejdůležitější prvně zaplatit sebe, tedy odložit si část na investice, na důchod. Mělo by to být minimálně 15% z vašeho příjmu. Teprve potom použijte zbytek na vše ostatní. Udělejte si hotovostní rezervu pro nenadálé situace a na tu v žádném případě nesahejte. Měla by se rovnat minimálně 3 násobků, ale raději 6 násobků vašeho měsíčního příjmu. Více o tomto v mém videu číslo 2 ze série začínáme pro investice. Odkaz dole pod videem. Nastavte si finanční cíle, které se pokusíte splnit. K tomu bych vám pro inspiraci doporučil schlédnout moje video Máte dost na důchod? Porovnejte svoji věkovou kategorii. Nezabředněte ve vašem zaměstnání na stejné pozici. Posouvejte se výše. Případně se nebojte změnit zaměstnavatele, pokud zjistíte, že váš job nemá budoucnost. Níci Neočekávejte manažerské pozice a velké mzdy, nebuďte snílci. Zkrátka, rychle se dozdělejte o investicích a složeném úroku. Ihned hned začněte investovat, vyhněte se dluhům, nastavte si rozpočet a z příjmu zaplaťte nejdříve sebe. Mějte také rezervu 3 až 6 násobku vašeho měsíčního příjmu. Vytvořte si a dodržujte svůj finanční plán a minimalizujte náklady na bydlení. Nyní se podíváme, jaké jsou nejčastější chyby a nástrahy. První a největší chyba je, jako zase vždy, nerozumět investicím, složenému úroku a neinvestovat. Pasivita nyní nás okrádá o dost velké zisky v budoucnu. To nesmíte dovolit. Ukázali jsme si, jaké částky to mohou být. Jsou opravdu vysoké, takže tedy zvažte, zda se do toho nepustit hned teď. Nemít hotovostní rezervu na nečekané události ve výši 3 až 6 násobků vašeho měsíčního příjmu. To je naprostá povinnost, vytvořte si ji hned, pokud ji stále nemáte. Nedodržovat finanční plán a disciplínu, zbytečně utrácet a brát si spotřebitelské úvěry. Nebudu tu zbytečně rozepisovat, za co neutrácet. Věřím, že v tomto věku už máte alespoň nějaký rozum a víte, čemu se vyhnout. Pokud byste i tak chtěli znát odpověď, doporučuji mé video Teenager a investice. Neutrácejte zbytečně za bydlení. Bydlet sám může být sice znakem dospělosti, ale pokud po zaplacení nákladů jste na nule, je to nesmysl. Když už chcete bydlet jinde, najděte si alespoň spolubydlícího. Jakmile po několika letech našetříte dost, můžete se přestěhovat. Pozor na auto, to se lehko promění na černou díru, do které mizí peníze. Zvažte, zda ho nyní vůbec potřebujete. Nejhorší kombinace je nový automobil a půjčka. Vyhněte se tomu. Nečekaný příchod dítěte. Pokud nejste připraveni, je to dost velký problém a může vám to způsobit finanční bouři. Dítě by mělo být vždy plánované tak, aby se mu vždy dostalo, co potřebuje. Dejte si na to pozor. Nevyužívat příležitosti. Pokud se vám nabízí lepší práce nebo možnost při výdělku, jděte do toho. Vy jste mladí a máte dost energie. Každá koruna navíc se hodí a v dlouhodobém horizontu se vám pořádně zhodnotí. Pozor na podvodné nebo rizikové investice. Jednoduché pravidlo říká, že čím větší výnos, tím vyšší riziko. Nenechte se nalákat a utratit vše za různé zlaťáky, zlaté slidky, bitcoiny, obce, deriváty, traderské kurzy a podobná lákadla, jak zbohatnout rychle. Nikdy neinvestujte do něčeho, čemu nerozumíte. Za posledních 15 let nedokázalo překonat index S&P 500 zhruba 92% velkých investičních fondů. Roční výnos S&P 500 je přibližně kolem 8% a pokud vám někdo slibuje vyšší výnosy, dejte si na ní pozor. Spekulace vám může vydělat, ale taky je velmi vysoká šance o vklad přijít. Nikdo z vás asi nechce začínat ve 30 od nuly. To by bylo tak nějak vše, co bych k tomuto tématu mohl říci. Nezapomínejte, že čas je vaším největším spojencem a jako dvacátníci ho máte dost před sebou. Využijte toho. Nenechte si tuto příležitost utéci a nakoupněte složený úrok. Skvělé výsledky se dostaví v budoucnu. Děkuji vám tedy za pozornost a uvidíme se příště čau. Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa i zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Pokud vás toto video bavilo, dejte like a subscribe. Pokud byste rádi podpořili tvorbu finančně, zde i v popisích videa najdete číslo účtu, kam můžete zaslat příspěvek. Jakýkoliv dotaz můžete směřovat na moji e-mailovou adresu, taktéž v popisích videa. Děkuji za pozornost a uvidíme se u dalších dílů. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství. No a protože mi ještě zbývá nějaký čas do konce videa, abych ho natáhnul na 10 hranici, kvůli vyhledávacímu algoritmu YouTube, tak bych vám jenom připomněl, že můžete na mém kanále si najít uh, moji 14 dílnou sérii Začínáme pro investice, ve které se naučíte všechno základní, co se týká investování a dividendových akcí. Takže určitě si schladněte celou sérii, je tam kdykoliv v dispozici, abyste se na ní mohli podívat. Díky a čau.